Takže ahoj Norbert, dostali jsme od sebe balíček od tvý rodiny, takže za to ti děkujeme, tady Ilonka, udej ahoj Ilonko. Tak Ilonko, tady to ti posílá strejda z Anglie, tady ten balíček, máš tu překvapení, takže pojď si to otevřít, pojď. Tak, otevři si to. Tak, okay. Je to? Tak, pojď, pomůžu ti otevřít, tak. Tak, otevři si to hezky. No, otevři si to. Ty to už přijde svý nůž. Ať, jo. Jde to, Ilonko? Jo, jde to. Takže tento balíček je od tebe, Norby. Děkuji ti za Ilonku. Takže to rozbaluje. No, ono to rozbalí. Jde ti to, Ilonko? Tak máma ti pomůže. Dej dolů. Vydrž. Musíme to otočit, jo? Tak. Dej si to dolů. Vydělí to. Svědí ta hadička asi, viď? Asi svědí ta hadička, co to má. Takže Ilonko, co tam máš? Je, co to je? Ty máš takový krásný vajíčko. A další vajíčko. A lizátko, pojď sem. A řekni, strejdo, děkuju. Děkuji. Moc. Jo. Miluju, jo. Pojď sem, tady máš ještě to, Ilon. Na, tady máš ještě. Tak, Norby, to je pro tebe. Ona už s tím jde do pokoje, tak já jdu za ní. Když ukázat mámě, co máš? Jo? No ty bláho, ty máš ale hráčky, vy. Líbí, Ilonko? No kaď, já ti to na nepustí ani z ruky. Ti dám na stůl, jo? Podívej, líbí. A to hraje, Ilonko? To hraje písničku? No, hala, a tam máš nož, jo, debla. A řekla si děkuju? Děkuji. A i tady kouk řekně strejdo, vyřekni strejdo. Moc? Děkujem. No mě děkuji tady u strejdo, vyřekni. Ahoj. A poši pusinku, tak. Musím tam hlopit se peru, zase ty dvě. Tak. Tak, Norby, děkuji ti moc a měj se hezky. Díky a přeju tvojí rodince hodně zdraví a lásky a jsme rádi, že jste si vzpomněli Ilonku a že jste jí poslali dárek. Díky, Norby. Ahoj. Ahoj.